Světově proslula divadelní skupina Dochtru. Patřila k pionýrům toho, čemu se dnes říká site-specific theater. Byli vývozním zbožím nizozemského království a já jsem je v roce 1996 pozval do archy a řekl jsem jim, že by se měli na archu podívat právě svým pohledem, pohledem site-specific. Dochtru přijeli, obsadili celé divadlo od vchodu až po backstage a začali pracovat. Po týdnu přišli a řekli, tady to nejde, tady je všechno možné a to nás neinspiruje. Já jsem říkal, počkejte, ještě dejme si týden a uvidíme. Pracovali další týden a pak přišli se scénářem. Ten scénář vypadal takto. Byly to 4 stránky takovýchto poznámek a obrázků a já jsem věděl, že je vyhráno. To představení se jmenovalo Kulhavý tango, Kulhavý tango a hráli jsme je 3 týdny s velkým úspěchem. Pak Dochtru odjeli do Amsterdamu a na základě tohoto představení vytvořili velké představení Dynamo Mundi, které hráli celé léto v amsterdamském divadle Carré pro každý den pro 3000 diváků, takže to vidělo asi 60 000 diváků, ale ten základ vlastně byl úplně stejný jako to naše Kulhavé tango. Thank you.
small. He was too rough. No, he wasn't too rough. She was too delicate. No, she was not too delicate. He was too big. He was too big. Yeah. And she was too small. No, she was not too small. He was too rough. No, he was not too rough. She was too delicate. No, she was not too delicate. He was too big. So she was not delicate. Well, of course. So yes? No, of course. But she was too small. No, no. So you mean no? Thank you.
I'm not allowed to. You are allowed to, but you don't dare to. I do dare, but I can't. You can, but you don't want to. Thank you.
some people have a big dream in life, and they miss that dream. Thank you.
Oh,
Thank you.
opatření. Vytvoříme se v určitém prostoru napětí vyšší než 10 000 voltů. Frekvence nebo hertz začne přeskakovat. Vytvoří se tak odpor zhruba 2 kOhmy a rozsvítí se žárovka. Mimochodem, ve chvíli, kdy se měděné vlákno uvnitř rozsvěcí, má vyšší teplotu, než je jádro Země, které je dost horké. Abychom ono měděné vlákno uvnitř schladili, potřebovali bychom ledničku ohromných rozměrů. Proto byly první pokusy prováděny na severním polu. Vznikla tak polární záře. Pokusná žárovka enormních rozměrů se bohužel již nikdy nenašla. Jediné, co nám zůstalo, je ono nezměrné množství elektrické energie, která uvádí do pohybu ledové kry. Proto se na lodích tak těžko sleduje televize. Onu zkreslenou amplitudu ovšem můžeme dešifrovat dokonce i v ornamentech na Tutanchamonově hrobce, což potvrzuje, že Egypťané znali elektrický proud a zvyšuje pochybnost, zdali na lodích sledovali televizi či nikoli. Vám umožní vyrábět rychlé věci, enormně rychle. Jeho teplotu ovšem musíte udržet těsně nad 0 stupňů Kelvina. Kdyby totiž teplota klesla přesně na 0 Kelvinů, všechny molekuly na světě by se zastavily a celý svět by se přestal hýbat. Kdybychom v
v onu chvíli z materiálu tohoto suprarodiče začali vyrábět automobily, dostali bychom se domů buď i hned, nebo nikdy.
Thank you.
Thank you.
Thank you.
do dare. But I can't. You can, but you don't want to. Thank you.
Toto je příklad statické elektřiny. Vytvoří-li se v určitém prostoru napětí vyšší než 10 000 voltů, frekvence nebo hertz začne přeskakovat. Vytvoří se tak odpor zhruba 2 kOhmy a rozsvítí se žárovka. Mimochodem, ve chvíli, kdy se měděné vlákno uvnitř rozsvěcí, má vyšší teplotu, než je jádro Země, které je dost horké. Abychom ono měděné vlákno uvnitř schladili, potřebovali bychom ledničku ohromných rozměrů. Proto byly první pokusy prováděny na severním polu. Vznikla tak polární záře. Pokusná žárovka enormních rozměrů se bohužel již nikdy nenašla. Jediné, co nám zůstalo, je ono nezměrné množství elektrické energie, která uvádí do pohybu ledové kry. What is this? This is an electric television transformer found at the grave of Tutankhamun. This? Yeah.
Francisco.